dozadu už trochu ájemný. Pracovací pauza a další jezdec na trať maratonu startuje ve 13:38, kde jí David Soukup, jezdecký klub, jezdeckého klubu Rudalány. Za přehášenou Klisnu a Rom 8, kterou závodil jeho trenér Saša Soukup, který je samozřejmě BZ v začátku. Máme jeho českého klubu, jeho syn David, kterého za malou chvíli uvidíme a na chvilbišti už trokuje svého koně, se účastní otevřené soutěži jednostřeží, zatím ne soutěže mistrovské. Je to pátý jezdec, který pojede pouze zkrácenou verzi maratonu. Úsek A je stejný, 6200 metrů, ale v úseku B ho čeká pouze 3600 metrů a jenom 3 překážky. Překážky číslo 1, 6, 7. Takže je to poslední jezdec z těch 5 zmiňovaných. Jiní 4 odstartovali hned mezi prvními jezdci ráno a David Soukup kvůli přepřahání po čáru startuje až 13:38. Na jedničce máme pana Drábka a je tam teda sestoupení spolujezdce, takže uvidíme, jak to bude pokračovat. Zavolejte sem, když tak vysílačkou, rychlou rotu. Řekl, při té ranní husté voze, jak krásný den se zase stane. Jsme rádi, že ideální počasí pro koně, i pro diváky, i pro jezdce. Tak bohužel vysílačky slyším, že Josef Drábek, kterému jsem před malou chvíli přála hodně štěstí v maratonu, pro technickou závadu na počáru Polský například číslo 1.